Vážení přátelé, jedná se o klasické drama, citové drama, cit. Klid. Jsi nějaký cancor? Jsi tam někdo zapomněl, nebo... Já to tam nechám, doufám, že to nikomu nevadí. Nebo bych to ze zoufalství musel urvat. Tak já to tam radši nechám, jestli to teda nevadí. Já si začnu znova a uvidíme. Vážení přátelé, jedná se o klasické... Nekašlejte mi na to, prosím. Vážení přátelé, jedná se o klasické drama, citové drama, Sanco. To je jeden od nás. My ho vozíme sebou. Kdy by bylo nejhůř. Ale on je hodnej. No to máš rád, jo. Dbát lásky. Dbáš lásky, já přišám. To byl zase on. Už je pryč. Dbát lásky. No, zůstaň. Mám začít, no. Dbát lásky, se si zjistila, protože sama zvát muži, když nám přišli se zavřívat si stina. Ještě jednou. Dbát lásky, se si zjistila, protože sama zvát muži, když nám přišli se zavřívat si stina. Ostře, když jsi jíme dělat jíme. Já mu nerozumím ani toho. Dbát lásky. Ztracený skrývá. Ztracená. Ne, zatracená. Zatracená práce. Ne, ztracený skrývá prasklou duši. Víš, skrývá prasklou duši. Hej, já udělal chybičku. Houkavá. Tam je promluvíš jazyk prasklou duši, já to předtím zkazil. Tam je promluvíš jazyk prasklou duši, já to zkazil. Opravda. Kde se skrývá opravda praských duší? Ne, jak sama vzmatku duší? To sama matka duší? Ale ne, vzmatek jako chaos. To sama matka duší, chaos, chaos, chaos. Duši mi dáme si šípe. Nemáme. Ne, duši jako hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Hola, hasí, hasí, hoří, hasí, hasí. Set meči! Set meči! Moment! Moment! Zachraňme si aspoň čest! Zachraňme jich aspoň šest! Čest! Čest! Cože? Tak to je jedno! Je to jedno! Šest nebo sedm! Čím víc, tím líp! Zachraňte všechny! Když nám již mizí láska. Ksimenina. Co to? Ksimenina. Ksimenina. To se chce Ksimenina. Já si držím textu. Já bych tam nepřijal ani písmy, protože tady přišel se jako šraňky. Já bych. To bych dálky. Ne, o to vydejte, vy jste svědomitej, ale to se chce Ksimenina, to je jako kdybyste chtěl číst Don Juan, teda Don Juan, Don Juan. Ne, španělsky. To musíte číst, jak se to čte, jak se to píše, čověče. Koho už je nešle ksopsou. Já se držím textu. A ty to musí číst, jak se to čte, jak se to píše. Co na mě číš, ty konzervatorista? Na koho, na koho, na mě, na zaměstnání? Na tebe, když to celý zkazil, ten výstup, ty chytrej. Když ty lidi nevědí, o co se jedná. A já taky ne. To je všecky zblb tady. Já jsem napovídal jiným hercům, ty už dávno nehrajou. Můj slavý se tam žel. Můj slavý se tam žel. Tedy ne můj slavý duch, můj slavý duch, ale já to musím říkat, protože to říkáte. Můj slavý duch, ale že...
tam rysikama žel. Netručuj! Na vás Slováku trafiku. Můj jsem rysikama žel. Řekni, kdo jsem lidé! Nebo travoj. Můj slabý duch se klamá. Tupec jeden potrhlej. Sufler po materii. Víš, než nebyl se vás. Já vím. Víš, než ty milece. Jsem vázán odstřídíkem. Odstřídíkem. Ať jsem žalostí. Ať jsem žalostí. Ať je tvůj spočinníkem. Odevzdám všechno. Mlč si říká. Mlč si říká. Odevzdám všechno. Jak jsem ho udržel. Jak jsem ho udržel. Mám věru víc všetky. Proto mlč. Proto jich věru. Balosti. Vsep. Ty hraješ! No tak co mi to vedeš? Pomstě! Pomstě! Bez mohy! Bez milosti, na jej! Bývá dobrou tradicí našich pořadů, že vedle nezávazných legrácek a veselých popěvků snažíme se vždycky také o věci vážnější. Zkrátka řešíme problémy všedního dne, které se nahromadí, a tím podáváme divákům v sále pomocnou ruku v jejich osobním životě. Dneska zrovna bychom chtěli vyřešit problém, který vás jistě také trápí v bezesných nocích. Jestli má cenu v životě si vést deníček, a když si deníček vedeme, tak jakým způsobem si asi deníček vést? No, co myslíš třeba ty? No tak přestaň montovat mikrofon, doma máš stavebnici Merkur, tam si pohraješ, tady budeš pracovat. Tak co míníš o deníčku? No tak, a proč zrovna já? Na koho se mám zeptat? Tebe snad mám prvního po ruce, ne? Tak se zeptej druhýho po ruce. Koho mám druhýho po ruce? No třeba tady, jak jsem za náma. No promiň, to jsou muzikanti, ty hrajou na rozličný nástroje, na to mají školy, ne? No tak jestli mají školy, tak můžou taky něco šblepnout. Samozřejmě, to by mohli a to by si za ně musel na ty nástroje hrát ty. Co myslíš, že na tom je nadejknout? No a přijedou hasiči, to známe. Tady budeš hovořit o deníčku a říkám to naposled. Nedívej se kolem sebe, když se mnou mluvíš, soustřeď se trochu. Nedívej se na moje boty, dívej se mi do obličeje. Máš taky boty hezčí než v obličeje. Promiň, to jsem... To jsem snad netahej, to je moje věc, jak to mám s botama rozdělený, ne? Luďku, proč myslíš, že jsi sem vůbec přijel dneska? To nevím, já myslím, že tady bude módní přehlídka. Módní přehlídka, to je nápad, co by si na ní předváděl? Tyhle ty hadry z půjčovny, jo? Nic nepředváděl, abych jsem se díval na žecký. Na to zapomeň, na to rozhodně není čas. Budeš tady hovořit o deníčku. Pak se půjdem podívat na žensky. No dobře, když hezky pohovoříš, tak se potom můžeme i podívat třeba i do zoologické zahrady. Tam budou ženský. A to víš, že tam nějaký budou. Až tě uvidějí v kleci, tak tě možná začnou i krmit. No ale já mám dietu. Tak snad taky nemusíš sebrat všechno, co ti do klece hodějí, ne? Domluvíš se, řekneš, milá paní, tuřín mi neházejte, to nesmím, já mám dietu, dejte mi mrkev. Máš dar řeči, jsi člověk, ne? Jsem. No tak vidíš. No ona to taky pozná přece, že jsem člověk. No to ti zase nezaručuju. Když tě uvidí v kleci v zoologický, to i já bych pochyboval. Proč, když to bude na kleci napsaný? Co tam bude napsaný? No tam bude napsaný Homo sapiens, člověk moudrý. Jo, člověk moudrý tam bude. Tak na tvý kleci to bude asi kratší. Tam bude jenom homo, člověk. To moudrý rychle smažou, až tě poznají blíž. No a místo toho se napíše dieta. To bude docela hezký. Homo, dieta, Luděk, sobota. To bude nádhera. Víš co, Luďo, vrátíme se k původnímu problému, ať se hneme z fleku. Tak za prvé, vedl jsi vůbec někdy deníček? Vedl, ale to již je dlouho, vážení přátelé. To jsem ještě ani neuměl psát. Tak kdo se to za blbost, ty mě chceš vyprovokovat. Jak jsi mohl vést deníček, když jsi neuměl psát? Kreslil jsem si ho. Ne? Kreslil jsi si ho. To slyším prvně kreslený deníček. Jak jsi si ho kreslil asi? Nohou asi. No, vypadá to tak, že nohou. Asi nohou. Ty jsi nikdy asi neslyšel o obrázkovém písmu. O obrázkovém písmu jsem slyšel, pochybuju, že bys
zouměl, kde jsi se ho naučil? No, kde to řekni ty nám? No, to řekni ty nám. No, tak nám to řekni. Tak nám to řekni. No, kde jsi se ho naučil? No, od Indiánů. No, od Indiánů, to je novina. Indiáni chodí všude kolem nás, jo, to tě naučil rovnou Vinetu. No, Vinetu zrovna ne, ale ten jeho kamarád tě to naučil. Jakej? No, budeš se divit. No. Olda Šetrnej. No. Já jsem s ním vykouřil mírku dýmu. No prosím, že přestaň žvatlat. Indiáni tě naučili obrázkový písmo, ty jsi s nima vykouřil mírku dýmu. Nárožný ho přitom skalpovali. Že... Stává bavit. Řekni nám raději, jak jsi zvedl deníček, když už se potom konečně asi v šesté třídě psát naučil. To jsem si jej vedl tajným písmem. No prosím, aspoň něco zajímavého. Ano přátelé, tady homodieta nám říká, že deníček si můžeme vést tajným písmem. To má veliký význam, záznamy pak slouží jen tomu, kdo si deníček vede. A propos ale lidi... Ale nechci to. Co je zase? No. Co je? No. Co se stalo? No, nikoho nenazývej atrapou. Ale prosím tě, já neříkám atrapa, říkám apropo. No, tak si to ne. No. Je jedno, atrapo nebo... No, to prosím, jestli je to jedno, tak atrapo, můžeš nám prozradit svůj systém tajného písma? Můžu, ale neprozradím. Ale prozradíš a rád, protože jinak se nebudeme kouknout na ženské. To je jednoduchý systém. Já jsem všude místo tvrdýho i psal měkký. To tajný písmo, jo? To jsou hrubky, notabene to každej přečtené. Ale prosím, je to tvůj deníček. Řekni alespoň divákům, jestli jim vůbec doporučuješ, aby si deníček psali. Doporučuju a nashledanou. Ale žádný nashledanou. Proč to doporučuješ, proč? Co? No proč to doporučuješ, aby si deníček psali? Proč? No proč? Slepiči, nech toho a řekni řádně přítomným divákům, proč jim doporučuješ, aby si deníček psali. No, doporučuji, vážení přítomní diváci, protože ti, jak bych to, ti, kteří my, tací, kteří, když, kdož, tací, kteří by, již o dětství, tací, kteří si deníček píší již o dětství, tak se pomočí, tak se pomocí této činnosti naučí perfektně stylizovat a formulovat věty, že? Ovšem, ti, kteří... Přestaň pouštět páru a plynulej! Kteří dlouhou dobu nic a pak najednou... Hrc? Promiňte, vážení, ale vypadni, ty nejsi ve formě.